Lifetime in repeat. Dobrý den, milí masožravkáři. Zdravím vás u dnešního videa. Teď bych vám v tomto videu chtěl představit jednu krásnou rosnatku z jižní Afriky. Je to Drosera rubrifolia. Je to poměrně, nechci říkat drobná, ale menší rosnatka, která je svou velikostí ideální do různých okenních skleníčků, vitrínek, zkrátka do bytu. Pro amatérský pěstitele je ideální kytka do začátku. Pokud máte kapenzisku nebo kapiárisku a takovýhle běžnější rosnatky a chcete se posunout kousek dál, tak si myslím, že rubrifolia je skvělou volbou. Je to kytka, která je na pěstování poměrně nenáročná, nemusí se nějak zimovat. V podstatě můžete mít celý rok na tom okně nebo v té vitríně. Pěstování je neskutečně jednoduchý. Jako substrát se použije rašina s pískem v poměru, dejme tomu 2-3 dílky rašeliny, písku 1 dílek. A tu kytičku můžete pěstovat takhle v nějakém kelímku anebo v květináči v nějaké polokouli nebo pod misce akvárku otevřeném a podobně. Pokud ji budete mít v tom květináčku, tak by měla stát celou dobu ta kytička ve vodě. Měl by tam být zhruba 1 cm až 2 vody. Ideální je dešťová voda, pokud máte dešťovku, tak použijte nějakou vodu z reverzní osmózy nebo destilovanou vodu. Neměla by se používat nějaká ta vodovodní převařená voda a podobně, protože tam vám ten substrát hodně rychle znehodnotí a té kytičce prostě nedělá tvrdá voda dobře. Pokud té kytičce dopřejete víc světla, víc sluníčka, tak bude krásně červená. Tohle jsou kytky, které byly jako kdyby zastíněny, ale už je tam nějaký náznak, že začínají rudnout taky, takže si myslím, že když dám víc na světlo, tak budou víc vybarvený. Takže na sluníčku vás prostě potěší tou krásnou rudou barvou. Nádherně rosí, vidíte, že i teď, když je to otevřený ten kelímek, tak se to krásně třpití. A celkem bezproblémově se množí jako kdyby oddenkama. Tady vidíte, že to je fakt jako kdyby zarostlý. Nemusíte se nějak jako kdyby bát o to, že ta kytka by zůstala v tom kelímku jedna samotná, osamocená. Ale pokud budete chtít, tak ji můžete množit buď to listovými řízky nebo kořenovými řízky. To znamená, že odstříhnete kus lístku nebo kořené, položíte na mokrý substrát a ona vám z toho krásně obrazí. Takže fakt nenáročná kytka. Pokud se vám líbí, máme ji teď nově zařazenou na e-shopu rodajma.cz, kde si můžete objednat. Takže to je teda k téhle kytičce všechno. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte odběr, dejte like a já se těším na viděnou příště. Mějte se krásně.